Ahoj, tak minule jsme skončili tady vlastně dole u tyhle mapy. Uděláme teďka nějaké ty zbytky ty vlastně vedlejší mise. Takže se pokusíme nějaký udělat. Samozřejmě by to bylo nejlepší, aby se pozbírali úplně všechny, ale nevím, jestli to vůbec zvládnu. Takže některé ty vedlejší mise nebyly ty složky a takhle ty papíry na to vylepšení se nedají ani najít. Takže se pokusíme to nějak najít teda. Co mám napít? Ne. Vidím to. Už nade mnou tady ukazuje, že tady je složka, ale ona no tady není. Tak půjdeme někam jinam, když to nemůžu udělat, zkusíme se podívat. Tady. Tak zrovna. Ten práček. Takový rozhlas, to jsme už zničili. Takže se mrknem dál. Můžeme asi hned tady, uděláme takový kolečko. Tak. Teď to trošku už vidím, takže budu muset vylézt ten nákladák. A budeme muset skočit tady na to okýnko. Takže už jsme našli tu sošku. Se mrkneme ještě tady. Takže tak nic. Hop. Bože, nemám mi skákat. Tak tady jsou ty papíry na to vylepšení pro vás. Mám si aj tu bazuku, vystřelíme jednou. Jednou, po druhé, wow, po třetí, hně. Tu jde asi po třetí, ne, po čtvrté, po páté. Tak, musím si vzít život. To bude asi zatím stačit. Úkolů, ten vedlejší už jsme vzali, takže to zkusíme. A je tu baráček, takže ten baráček zkusíme nějak získat. S tím, že pozabijeme všechny ty zombiky, co tam budou. Pár nábojů si nechám. To by mělo být tady na vrchu. Já jsem to minule udělal, mně se zdá, že se mě to neuložilo. Ach, nevadí, tak to pozabijeme znova. Co se mi tady napsalo, to asi, že budu muset pozabíjet všechny zombiky. Tak se vám to vlastně tady odemče. Iž, jsem chtěl zbraň. Tak, mám ještě jednu. Padá to jako hrušky ze stromu. Pojďme. Náboje mě začínají tyjo obývat. Teď jsem tady malá spadl dolů. Kolik to je, takže to bude akorát možná. Jo, no tak ne. Ještě jeden tady. Posledního zabijem tady třeba. Podívejme se, co je. Že nic. Máně rukou. Že už byl mrtvý. Není. No, ještě jeden zombie tady dole. Není jo. Tak a už je to naše. Jsme to získali. Už že vidím, že to je zelený. Pak se půjdeme mrknout tom papírku na to vylepšení. Tak, tady se půjdeme podívat do ty skřínky, tady si vezmeme nějakou tu zbraň, já si vezmu dvakrát kulomet, asi nebo třikrát. A co bychom se tak mohli vzít ještě? Ale jo, to by nebylo špatný. Granátomet. No, ty zbytky asi ne. Ještě zkusím
Jeden kulomet. A jdeme od tam a pryč. Ty granáty ještě musíme vzít. Vezmám si vodku. Parchám, furt by jenom chlastal. To ne. Teď tu zbraň nevezmu, ne? A tak máme teda. Jo, to si můžeme vzít do přítelkyni, neboli tu kamarádku, co jsme našli. Na stole tady byl takový papír, to jsme asi vzali. No. Takže se podíváme tady, takhle. Vypadá to... Je bazooka, to nechci. My se tam asi nedostaneme. Takže to by mělo být vlastně tady, takže... Mám smůlu, to zamčený. Takže uděláme trošku jinou zase, myslím. Je hnedka další hvězdička, to byly vedlejší mise, tak se tam půjde mrknout. Tak, to je rovnou tady hned. Takže vezmeme další. Já nevím, třeba tady, tuhle masku. Ty masky znamenají vlastně, že jsou to nějaké mrtví zombici, ale to budou trošku zvláštní zombici, to budou asi jeho bývalí kamarádi, si teda myslím já. Tak. Je už to strašně moc, asi si udělám trošku cestu. Tak a jsme tu. No, takže to bude. Tady na vrchu, na tom nákladňákovi. My si budeme muset vzít ten traktor tady, nebo co to je. Pracovní vůz. Takže trošku ještě dozadu. Už to nechce jít? Dobře. Tak vylezem nahoru. No vůbec nechce jít nahoru. Hop. Jak malý kulomet, tak... Střílej. Nech se střílet, pitva. Je to nějak moc, ne? Budeme zkusit znova vylézt... ...vel traktor. Tyjo, jenom jsem to zkoušel a... Vylezl tam. To ji zkouším. Já to zkusím vystřílet. Nebudu si brát žádnou zbraň, třeba na plné ruce, nebo ta zbraň je těžká, tak tam nějak nevyleze. Já se na to asi vyprdnu. Budeme dělat jiný úkol. A už. Teď by tam mohl konečně vyskočit, ne? Tak, tady je tam vlastně zombik. Takže to máme, vezmeme si ten luk tady. Tady jsme i rovnou level. Vylepšení. Tady vypadá jak nějakou harpunu. Pác. Aha, jsem dostal iPoint dokonce, tak se paráda, tak se zkusíme něco vylepšit, ale nevím, tady je to všechno po dvou. Dobrý. Tak, teď se zkusíme vylepšit tady pomaličku nějaký auta, zbraně. Tak, už nemáme nic, jenom se podíváme, potřebujeme mapu. Aby jsme udělali nějaký ty úkoly. Tady je další potvora. Takže já si zkusím vzít to chr 550 kp traktora. Tak, trošku blbě se to ovládá, možná by byla lepší ta sanitka. Pokud se tam vůbec dostanu, to mi vypadá, že asi ne. No tak je to jasný. Takže zkusíme... Musím si to zase podaznout ruku. Teď mě to nepustí.
Tak tady nahoru. Tady nahoru. Paráda, tak jsme tu. Tak to mě vůbec nenapadlo. Takže máme další. Takže nám to pomalu aj utíká. To zelené vlastně to autíčko na pravé straně hnedka pode mnou. To bude asi autodílna. Ale to už máme zelený. Takže tam zbytečně nebudu chodit. Potřebujeme dělat úkoly, které nemáme vůbec hotové. Tak jdem. Myslím, je to kousíček. A takhle je to rychlejší. A my potřebujeme ten rozhlas rozbít. Tak se vystřelíme jedno ráno. Díváme se z auta hnedka. Další. Tak to uděláme. Úkoly rovnou zase asi tady. Od vrchu, jako kdyby zpátky, my jsme se vraceli. Tak to bude tady na tom vrchu určitě, já už to mám. Takže tady další. ...51 metrů. Ještě, že ty mise vlastně vedlejší a takhle celkově dávají dost blízko, protože než byste tam dojeli, tak by to docela dost dlouho trvalo. Já si myslím, že je to dobrý, že to je blízko. To je nic no, takže se tam nějak nedostanu. Pokusím se, ale vypadá to, že ne. Musíme se podívat vrškem. Jestli tam něco je. Takže vypadá, že ne. Takže do toho baráčku to asi nějak nepůjde. Takže to vezmu od vrchu. Zase sednu si do toho auta. Už si tam sednu. Já jsem vzal ty blbý oslepující granáty. Pro zombíky. Joj, já jsem ten zlob neviděl, to je tak bílý. Poradím to. Bože, já jsem řidič. Ježíš, takový blbý sloupy. Pojďme. No trošku to oslepit je zombiky teda, tak je to taky dobrý. Zkusíme vylézt tady nahoru. Později. Bude samozřejmě asi zase tady na vrchu. A je bože, on se nechytne. To vyhážem. Ale no tak, prosím tě, nedělej. Tak všechno vyhážem. Může, se může chytnout. Tak jsme tu. Pokud to teda bude tady na vrchu. Co to je? A je to tady. Na špičce úplně. Tak. Jsme předtím nebyli, to si nepamatuju, že bych tady tohle dělal. Já se zkusím prknout tady. Tak hned vedle. Ten barák je dost veliký, jako vysoký, takže si nemyslím, že se tam teď dostaneme. Možná čas časem. Po nějakých úkolech a tak. No. Já se chvilkama omlouvám, jestli bude ta kamera špatně. Jestli dole nebo víc na vrchu, ale to je prostě taková kamera. Takže tam se nedostaneme. Takže zkusíme dělat tady nějaký ty úkoly. Mám něco dobrýho? Máme. Tohle bych byl nějak blízko u mě, ne? To je Valentine Dead. Živý mrtvý. Tu hru jsem hrál taky.
Jako nic moc, ale taky tam aspoň jsou zombice, jestli taky člověk může postřílet, pozabíjet pár těch zombiků. Ale jsou horší, jakože hry určitě. Mám ještě jinou hru, teď název nevím, ale je to taky o zombikách. To dá se říct parkourista, skáčete taky po barákách, zabijete hodně taky zombíků. Tam máte taky vylepšování, vyexpení. Tak, našel jsem další. Teď asi radši vyskočíme na ty dveře tady nahoru. Hop. Tak to tam nepůjde. Tady jsou dveře, tak zkusíme ty dveře otevřít. Nejde to. Že rychle kulme. Střílíme. Tak rychle pryč. Vypadá to, že se tam teda nedostanu. Tak půjdem hnedka, když poběžíme okolo. To vezmu tady. Tady volá někdo o pomoc, ale já tady nikoho nevidím. To bude spíš ten můj, určitě. Tak, jsme tu. Kde to je? Je tady. Teďka na zemi. Co to je za obchod? Autičko, to já nechci, dobro, nepotřebuju, tak teda nic zajímavého tady teda není, jenom telefony, klávesy, notebooky, rádia, to je, bože, co to je za prodej, za obchod, hrozný, takový maličkost, takový malý obchůdek, to si teda moc nevydělej. Takže se zkusíme tam nějak dostat. No pěkný. Takže to bude asi buď dole nebo na vrchu. Takže se zkusíme jít podívat dolů. A je to správně, je to dole. Když už jsme tady dole. Vydaš dole tu sošku. A jo, ta soška bude asi na vrchu. Že to budu muset nějak zkusit oběhnout. Nebo vylez tady. To náklad jako je docela dost daleko od toho. A to budu muset asi vylez tady potom. Tam asi nedoskočím. Jo, takže to bude tady, z téhle strany. Potvoro je naskákavá. Život. On se nepoblije. Já se mi stalo tolikrát, že se poblil. To bude trošku těžší. Budete muset být opatrní. Budete muset skákat. Tady po těch bílých. Opa. Tak jsme tu konečně. Je, já jsem to přešel, no je to hnedka tady. Jo. Takže se podíváme hnedka vedle. To bylo asi tady na vrchu, ještě jsem neskočil dolů. To by se mi nahoru zase nechtěl. A to mi nechcem. Chcem mapu. Napadu asi sem nahoru. Pak se vrátíme. Potřeboval bych nějaký auto. A tady. Bych nešel pěšky, to by trvalo docela dlouho. Za 8 metrů. Tak, už jsme tady, konečně. Nelezu na auto.
Měl by ten rozhlas tady zase. Hrpráčky, to asi přilákává ty zombíky sem. Takže hnedka další misi. Tady. No, doufám jako, že se mi tady ty mise furt nebudou objevovat. To je docela dost blbý. Furt dokola. To by bylo asi zbytečný. Šel bych hned na hlavní úkoly. Ty vedlejší, na to bych se asi vyprt. Ale tomu to musí být něčemu určitě určený, protože dostává to za to zkušenosti a tak. Si nemyslím, že by to tam dali jen tak. Že byste to mohli furt sbírat dokola. To bude tady. Nějaká policejní místnost. Ještě jsem. Jo, na opovědlova. Tak, běž, běž, běž. A tady to je na vrchu. Tak, mám další sošku. Nebo že to je? Ale to ale zombi. Tak už jsme toho pozbírali docela dost. Kam bychom mohli jít? Tak asi rovnou sem. Vezmem si nějaký... Jo, tady byl taxík vlastně, někde. Bože, ožrala. Já jsem i ožrala. Točí jo, skáčou po lidech. Co jsou dneska lidi, tyjo? Ani chovat se neumí, jo. Umí taky ne prasata, jo. Je, takový auto pěkný a já ho tak rozbiju. Nevím, jestli... Už jsme tady. Bude asi v tom baráku. Vylezem radši na auto. Jo. Tak to auto rozbijem. Zrovna vybouchne. Se budu muset... Tady už to je, jsme to našli. To je sklo, takže pěkný, tak já budu muset od toho trošku dál. Náboj mám ještě dost. Tak, radši od toho dál. Aha, tak už nemám, tak to je pěkný, já jsem myslel, že mám ještě nějaký náboje. Ne, nevadí, tak jsme našli bouchačky tu. Já nevím, jak se dostat nahoru. Kde je výtah? To asi nepůjde. Zkusíme vylézt na ten nákladák, nebo co to tady je. Bude asi... To bude fakt na vrchu, nebo já nevím. Tady by měl být někde reparáček. Tady bude ta asi mrtvola, anebo jedině... Když ne, tak to bude na vrchu. Přeskočíme. Takže taky nic. No, nedá se nic dělat. Zkusíme vylézt tady nahoru. Ale ho ne. Musíme vzít prázdné ruce, to je... Je to mamlas. Nebo to budu asi já. Když to neumím vyskočit. Pár granátů, nějaké jídlo. To tady nepotřebujem. Já se chci jenom mrknout. Kdyby to mohlo být. No, nahoru se určitě takhle nedostanu. Takže... Jo. Jsme chtěli jít sem.
Ježiš, tak to je hnedka kousek. Tak to zkusíme udělat takhle. Do kolečka, pak se vrátím zpátky. Nahoru. A už vidím další sošku. Rovnou jsme aj tam, kde jsme chtěli být. Že budeme muset vylost tady nahoru. Vyskočím sem. A jsem. Se člověk rozběhne, tak by tam určitě vyskočil. Ježíš bože, co děláš? Mě vůbec neposlouchá. Potvora. Že se budu muset asi se bez těch zbraní. Snažit tam vyskočit a furt nic. Tyjo, co on po mně chce, aby tam vylezl. Je to ovládání, tyjo. Bože Maria, tam snad nevyskočím. Se chytni, co děláš? Nějaký zhulený, nebo já nevím. Asi je nervózní z těch zombíků, co tady jsou. Běžte, hlejte. Budou chodit furt z toho kanálu tady, nebo z čeho to je. Nevím proč, ale nechce tam vyskočit. Jak jako fakt nevím, jak tam vylézt. Nějaký mamlas. Zkusíme podívat tady. A tady je zrovna i baráček, tak to můžeme rovnou udělat taky. Tak. Pozabijíme, postřílíme. Tak. Teď už tady bude jenom pár zombíků. Možná to byl poslední. Jo. Takže poslední. Kdy to je? Já potřebuji skřínku se zbraněma. Jo, tady. Hnedka na rožku, no. Po pravé straně. Já si vezmu zrovna tady toto asi zase. A už nevím, jestli si mám vzít pár těch bouchaček. Že to vyměníme. Takhle. A tyhle pušky taky. Kovbojské pušky. Jednorázový. Tuf, tuf. Tak, to by mohlo. 90. Místo. No, já si vezmu ještě 40, tady toho je víc. 90. Zrovna i nový look. A že bych ty jo. Tak to je dobrý, tak nakonec já můžu možná se skočit, to můžu... Ne, bože, to je fakt nemehlo. Nemehlo to bylo. Nebo spíš to nemehlo je. Nevím, budu muset nějak dobře skočit nahoru. Bavilo se tady. Tady okolo zdi. Já nevím, budeme muset zkusit vylézt nahoru nějak jinak. To je... Tady budu s tím srat. Promiňte, že mluvím zprostě. Nějak se to nedá říct. Že je to fakt pitomec. Co snažím tam furt vyskočit, ale on skáče úplně jinak. Teď už když skáče dobře, tak tam zase nevyskočí, to je... tak zkusíme vyskočit dřív, to je... Aha, už. Kdybych zjistil, jak to vyhodit. Zkusím podržit a X-ko, taky ne. Já jsem minule vlastně právě vyskočil... Nahoru tady, to bylo. Krucí nálož. Tak.
Teď už musíme mít to štěstí, já to vystřelím. To sice škoda. Tak, prázdně ruce. Nevím, jestli by bylo nejlepší vyskočit hnedka nahoru. No. Ježišmarja, tam taky nevyskočí, ne? No už, konečně, jsme tu. Paráda. Takže ještě musíme sem, ale. Pro tu sošku, stříbr... Ne, ne. Je to. Výhoď to. Hop. Máme další zkušenosti. Co to je? Sprint, sprint. To je taky něco, takže dáme ho. Tak, no další. Máme 17. Level 17. Já se omlouvám, mě tady otravuje malá kočka, po mně leze. Tak jsem mu dával pryč. Proto jsem to tam teďka nechal běžet. Aspoň jste se podívali pořádně, jaký mám level, co mám už za ty zkušenosti. Jo, teď už to máme skoro o hodně lepší teda, tu odhalenou mapu, jak na začátku, úplně plný. Zdálo se mi to, že to bylo prostě na začátku, i když jsem to nahrával, když jsem to hrál. Takže nevím proč, to myslím, že by to normálně mělo být uložený. Se mrknu, jak to tam je. Nějaká loď, obrovská. To vidíte sami. Ale nevím, jak se tam dostanu. Tady sice místo je, neboli cesta. Ale já jsem to předtím taky zkoušel, jak jsme vlastně, když jste mě viděli, jak jsem to nahrával, tak to bylo uzamčené ty dveře tam. Takže to je zbytečný tam jít a pak se zase vracet zpátky. No, ale budeme se muset vrátit zase tajně. Na tu cestu, jak jsem označil. Co tu mám vystřelím? Aha, to je jiná rampa. Pořádný auto nebo motorku, tak bych si teda zaskočil. A prosím tě, já už holku mám, nech mě bejt. Furt otravujou. Tyjo, jak se tam do té cesty dostanu? To jedině zase, by tady nebyly ty auta. Tak asi nevím jak bych to udělal. Buď to bude teďka tady dole v tom obchodě. To nějaká cesta, tak uvidíme. Vypadá to, že to bude tady. Jo, je to tu. Takže si myslím, že to rovnou bude, ježišmarja, jakým by minul, s raketou, nebo co to bylo. Ta soška, že bude tu. A teď je paráda, že to je třeba, nevím, v jednom obchodě dvě, tři mise vedlejší. Takže to je paráda. No a pak už nám zbývají vedlejší mise na nějakých těch mapách, které jsme vlastně neudělali, nebo nezjistili. No, tak to je dobrý teda. To je dobrý. Zombie, který se naučil střílet. Ani se neviděl, že bych toho zombíka jako středil do hlavy a jemu padla hlava, tak to je dobrý, no. To jako má provrtat zem, nebo co, jako kde to je, to bude pod zemí někde. Bude nějaká, policejní stanice, nekecej, tam musí být zbraní. No, teď jsem zase jeho středil do hlavy a mě furt živý. Škoda, tam se asi nedostanu. Tak ne. Takže uděláme tady tuhle první, teda poslední misi
a já se s váma pomalinku rozloučím. Takže tady toho teda ne. Tak uděláme jinou, to jsme taky zkoušeli. Ono to nešlo. Tak zkusíme nějakou tady. A potom to bude trošku díl, to nahrávání. Tak. No to ne, to já nechci, potřebuji. A nebo asi dám prázdnou ruku. Bez ničeho. Myslím si, ty, kdyby to doopravdy existovalo, ty zombici, tak jsem celý posraný. Říkám na rovinu. No, já už jsem skoro posraný a i teď. To hraju dopoledne. Takže tak další tyjo cesta, co nemůžeme zjistit. Tak já se s vámi teda budu loučit pomaličku. Tak doufám, že se vám to zase to video líbilo a mějte se.